Městská část získává prostředky z rozpočtového určení daní, což představuje zhruba 150 milionů korun ročně. Dalším významným příjmem je bytové hospodářství, kdy se nájemní peníze oddělují od rozpočtu a vybrané nájemné se zpět vrací do nájemního bydlení. V rámci modernizace, zateplení, oprav střech, výměna výtahů a dalších drobných akcí. Letošní rozpočet je výjimečný především v tom, že zapojíme 50 milionů korun, které jsou přebytkem hospodaření z let 2010 až 2016. Tato částka bude nejvíce investovaná do školství, které představuje 20% rozpočtu a celkový objem 75 milionů korun. Chystáme tam opravy mateřské školy Šimáčkova za 17 milionů, Stranadova za 6 milionů, základní školy Horníkova, tam se předpokládá částka 190 milionů a bez pomoci města to nezvládneme. A v neposlední řadě chceme opravit školní jídelnu Novolišenská za 29 milionů. Další významnou položkou v rozpočtu je doprava a údržba komunikací. Ačkoliv tuto kapitolu má na starosti město Brno, tak jeho příspěvek je poměrně malý, ale snažíme se intenzivně jednat. V příštím roce bychom se chtěli zaměřit na bezpečnost, to znamená především posílení osvětlení na přechodech. Dále chceme vybudovat 40 parkovacích míst na ulici Stranadova a dále 20 na ulici Kubíkova a případně, že se dohodneme s občany lokality Hochmanova, tak 16 míst naproti mateřské školy Hochmanova. Veřejná prostranství jsou velmi důležitá pro Líšeň, protože chceme, aby se zde občané cítili dobře a Líšeň pro ně byla domovem. V letošním roce plánujeme investovat částku 26 milionů do zeleně a veřejných prostranství. Bude se dotýkat konkrétně parku Trnkova, Rokle a systémové údržby zeleně v sídlišti. Dalších 15 milionů v rozpočtu je určeno na opravu dětských hřišť a sportovišť. Chceme pořídit novou nafukovací halu při základní škole Novolišenská a budeme se věnovat Orlovně. Co se týká rozvoje Líšně, tak za posledních 6 let se nám podařilo čerpat významnou položku z dotací. Nicméně rozpočet Líšně je 150 milionů korun a investiční peníze vlastní představují objem zhruba 10 milionů korun. Co se týká budoucnosti a rozpočtu Líšně, tak mám určité obavy, zda na to budeme mít. Jenom podfinancování ve školství a školských budov je 0,5 miliardy a to se nebavíme o komunikacích a dalších.